Nedávej to. Dej mi to. Co ty studený z té mašiny? Ty jsi studený, ty jsi úplně ledové. My tam máme ten, víš, chladící kapalinu. Dívej se na to. On má všude peněženky, to je nějaká čorka, ne? Já tam nemám peněženky. Já tam peněženky, ty doma nemám. A když jste to nemám ani korunu, tak ona tam čemu já, že? To vzala tolik toho. To je si vyňa, ona mě zesrala celý rohlík. Celý na. Bobby, si šokne. Bobby, pojď mi dať, já to taky natočím, jak jsi krásná. Dívejte na kočičku. Takhle ty boty. Taký mazáci. Bobby. A co teda, kam jdeme? Do řepky olejky. Meditovat. Ježíš Maria. No já taky. No to nemůže být v tom. Se vrátíme. Proč jdeme do řepky olejky, Bobby? Dát fotečky. Oni si někdy budou myslet, že to... Oni si budou myslet, že to krademe tady lidi. Ne. Bobby, já víš o tom, že já mám na sobě bílý boty, jo? Ne, vždycky rychle, ale... Víš, že bychom si měli vyfotit, no? To je hrany, no. Políbit pod třešnou rozkutu. Ne, já se už budu líbat s Bobbym. Na 3. mája. Na 3. Víš, že bychom si měli políbit. No, ale tady něco rozkvetlýho. Že strčím hlavu do řeky a tím tě polezneš. Aspoň je to. Ale strčím hlavu do řeky. Slyšíte to, jo, všichni. Já. Tady by to šlo. Je. A to jsou ty naše. To se hodí úplně k té žluté, že ta písnička?